posledním zápase hodně nadával, jste si to vyříkali s hráčema? A tak nadával jsem proto, protože se to prostě furt opakuje, dva zápasy velmi dobře s Teplicema a s Mladou Boleslaví doma a potom vždycky přijde takovýhle výpadek a to mě trápí, jo. Samozřejmě vždycky koukám dopředu a samozřejmě na každý následující zápas, takže budeme vlastně teď důležit následně. Co na ní vymyslet, protože taky není v jednoduchý situaci? Samozřejmě oni jsou pod daleko větším tlakem než my. Věřím tomu, že tam je v uvozovkách mobilizace, že prostě oni vědí, že ten zápas musí jakýmkoliv způsobem zvládnout a v tomhle tom bychom měli mít trošičku výhodu, že my tam můžeme jet opravdu s tím, že můžeme hrát ten náš fotbal bez nějakého psychického stresu, ale to vůbec samozřejmě neříkám, že my tam jednoznačně chceme uspět, jo, protože pro nás je prostě teď každý zápas důležitý a chceme uspět v každém zápase, Slávy nevím. Jste dneska nacvičovali ten přechod útoku, takový ten rychlejší, asi vám o to hodně jde, protože jsme na jaře ještě venku nedali gol? Jednoznačně, prostě naše výkony doma a venku jsou diametrálně rozlišní, to se třeba s podzimem vůbec nedá srovnat a samozřejmě o té situaci víme a v té přechodové fázi máme problém, takže chceme se víc zaměřit na otáčení těžiště hry a prostě všechno to je o nějaký hráčský pohodě a já doufám, že tím postupem ty kluci prostě vědí, o co jde a že ty zbývající zápasy zvládneme k naší spokojenosti.